No pain, no gain. Tak! Zabiju! Honza Tříska. Tu máš. Double low kick z otočky. Co mám tam, no? Pomoc! Čusinky, ahoj. Co tady vyrábíš? Protahuji achilovku. Já jsem ti vždycky říkal, jak trénuješ Mavashi Gary, musíš to dělat podobně jak Yoko Gary, ale nebudu rozebírat To dělám takové... jak Yoko Ono. Takhle. Yoko Ono? Yoko Ono. Tak vůbec nevím, hej, vůbec nevím. Víš, kdo byla Yoko Ono? Nevím, Yoko Ono. hej, mě to nezajímá. No pain, no gain. Tak! Zabiju! Honza Tříska. Tu máš. Double low kick z otočky. Co mám tam, no? Pomoc! Čusinky, ahoj. Co tady vyrábíš? Protahuji achilovku. Já jsem ti vždycky říkal, jak trénuješ Mavashi Gary, musíš to dělat podobně jak Yoko Gary, ale nebudu rozebírat To dělám takové... jak Yoko Ono. Takhle. Yoko Ono? Yoko Ono. Tak vůbec nevím, hej, vůbec nevím. Víš, kdo byla Yoko Ono? Nevím, Yoko Ono. hej, mě to nezajímá.